Pane Vrbo, dnes to byl z vaší strany velmi aktivní vstup do zápasu, pak ale přišla chyba, po které jste inkasovali, jak vám bylo v tu chvíli? Hrozně. A samozřejmě, že ten zápas v tom prvním poločase byl vyrovnaný, na rozdíl od konce druhého poločasu, kdy Baník měl určitě dvě situace, kdy mohl dát gól, ale samozřejmě o to víc nás mrzí, že jsme vlastně dostali gól z ničeho, takže to je samozřejmě špatně a je to škoda. Jinak jste ale předváděli disciplinovaný výkon, plnili hráči až na tenhle moment to, co měli. Tak ono to ani nebylo jak z nějaké taktické chyby, spíš to bylo z takové hlouposti, kdy jsme vlastně neuhrali odražený balón a kdy ten soupeř byl důraznější, takže ano, myslím si, že v té organizaci nebudu mít hráčům co vyčítat ani v nasazení, ale jak už jsem řekl v závěru, nás podržel brankář, že pak Baník přitlačil a měl dvě situace, kdy mohl ten zápas rozhodnout. Libor Kozák ve svém prvním ligovém zápase tady ve Zlíně. Dal hned branku, tak věříte, že vás gólově potáhne směrem vzhůru v tabulce? Tak proto přišel. Já už jsem řekl i v přípravě, že jsem rád, že vedení klubu se podařili přestupy ofenzivních hráčů, což asi myslím si, že byl největší problém Zlína v té podzimní části, že neměli možnosti v těch ofenzivních situacích nějak to řešit. Takže je to dobře, dal gól. Doufám, že to bude pokračovat a že nám pomůže k záchraně. We'll be right back.